Takže já vás zdravím lidičky, vítám vás tu nového videa ze hry Hatred, part 3 a budeme odehrávat misi jménem Black. A možná když se to podaří, tak stihneme i misi, která se jmenuje Motel. Motel anebo... No to je jedno, prostě motel a benzínku. No jako tam byl trošičku problém s texturou, vidíte, trošku tam publikávají ty postavy. Třeba to má být v té hře, tak bude to rozpomínat. No, hezky odlítni. A co ten můj hrdina takhle běhá furt z místa na místo, to je takový úplný. Proxna. Tu mám rád. Ještě štěstí, že tady v té hře jde ty nepřátelé vidět. Ne, kurva! Takhle v celém tom, no prostě za stěnama, to je jedno, ty vole, furt tam jenom umírat, to je hrozný. Lidičky, já vím, že prohrávám, ale takhle jako, to potom ty hry jsou úplně o ničem, když tam není ani jediná prohra, sem tam taky musím prohrát, aby ta hra aspoň byla co k čemu. No, ale teďka chcípají nějak podezřelé rychle. No výborně. Konečně už ta hra je co k čemu. Asi bych měl takhle častěji za sebou dělat ty popravy, jestli chci přežít. Jenom teda kdybych potom musel nabíjet ten debil. Ne, ty vole, poprav někoho! Ne. Ty vole, co je? Proč nepřeběhne, kurva? Aha. Dobrou, ale pěknou lokalizaci. Vojáci!
No, hurá! Jo! Jo! To je takový hrozný, když furt prohrávám jenom. Ale co, tak potom ty hry taky jsou, ne? Já se tady musím trošičku poklidit to místo, ať tady nemohu sami CDčka, protože to je ten svůj čas, jsem si tady uvařil. Aha, 4 granáty, paráda. Ty se budou hodit. Takže teďka máme teda takovej menší quick save, nebo jak se to jmenuje, checkpoint, že jo? Když to jsou takhle ty hry, které si nemůžete ukládat po svým, tak to jsou checkpointy. Tak teďka ji musíme proběhnout lesem a dostat se do motelu, myslím, že... No, motel to byl. A pak kousek vzadu je benzínka, ta bude trošičku jednodušší. Já se teďka vydám na lov a bude to krásný. Moment, kde jsou policajti? Žádný plís. Já neodpouštím. Sakra, asi jsem dneska nebyl jediný, kdo radí, no. Jo, tady musel být, tady musel asi probíhat pěkně krvavý anální sex. Taky pěkně už krvá. Kill me? Only my weapon understands me. Jo, to má pravdu. Jo, ale taky počítejte pak s tím, že tady pak na nás vyběhne pěkná armáda vojáků a nebude to už pak tak jednoduché. Trošku si to odsnapíme. To bylo štěná tadyčka. To je nějaká chyba ve hře, nebo co? Oni jako vůbec neběhají. Ale aspoň, že se brání. Nebo že aspoň pro svého život, tak jako aspoň, že něco dělají. Co? Jako lidičky fakticky se přiznám, já nevím, o co jde, možná je to nějaká chyba ve hře jenom. Už zdrhejte kurva, ať je trošku sranda. No, já si myslím. Přáteli policie, to je vždycky pytel.
Tak, teďka bychom možná mohli jít na tu benzínku, ta by měla být rychle hotová. Jenom jí teda najít, samozřejmě. Tady to je. Respawn bod uložen. Jako kdybych jsem se ocitl doslova v pekle. Tak co máme teda teďka udělat? Kde jsou ty úkoly mimochodem? Sice hezký, ale já potřebuji vědět, kde jsou ty úkoly na to splnění, jako. Jak se mám v tomhle tomu orientovat, když nevím, kde jsou úkoly. Death, the lowest common denominator. I nejméně běžný jmenovatel všeho, všeho. Na tom něco možná bude. Proč si nějaký to auto tady musí být funkční. Proč kurva ty lidi nechápou, že já to pouštím? Já už to vidím na mapě, tak sorry, trošičku to trvalo, než jsem se zorientoval. Ale aspoň jsem vám tady ukázal tu pěkně hořící krajinu. To bude ještě v té restauraci. Už nejsou. Jen počkejte, jednoho po druhém. Mají aspoň ty vesty? Moment, já už jsem červený. Nastoupí do vozu, já sám. No, Tak to bylo celkem rychlá mise, ne? A teď železnici. Já sám. To má echt. Ty vado, my jsme tady nadělali pěknou paseku teda.
lidičky, možná příští týden se pokusím stáhnout někde první díl hry Dead Island a možná bude gameplay nebo třeba i let's play, když budete chtít ze hry Dead Island. Ale stahoval bych ten úplně první díl, na ten jsem si celkem zvykl, takže a taky mi byl takovej nejpříjemnější teda, co se týče okolí a hlavně těch džunglí tam a tak podobně. Tak jsem zpátky lidi. A teďka už se ale musíme rozloučit, už by to video bylo zbytečně dlouhé, tak když tak zbytek natočím příště. Tohle bylo jenom takový malý oddych. Pravda, zase jsme tam docela dost chcípali, ale co naděláte, to prostě ke hrám patří, tak sem tam musíte taky chcípnout, aby ta hra byla aspoň o něčem, jinak to není žádná zábava, když furt vyhráváte. Já jsem tady nějak neměl zvuk. Každopádně, uvidíme se zase příště a zatím čau.